Ahoj, čau, vás dneska je tam u dalšího dílu z hry Naruto to Boruto a předem se chci omluvit za to, že to tak dlouho trvalo. Každopádně... Nějak jsem si chtěl připravit ty postavy a jelikož jsem teď zamrz přes měsíc a něco v Minecraft, modovený Minecraftu z tom bloku a ve streamování a takový, tak jsem bohužel si nenašel čas na toho Naruta. Dneska jsem zase stahoval 21 giga updateu a do toho se mi nenainstaloval Obito, kterýho jsem dneska pro vás připravil. Protože dost lidí psalo o Obitovi, i když přišlo nový DLCčko Nagato, tak mi píše tam o to Obitovi. Jasně, je tam Orochimaru, jsou tam Hokage, Naruto a takový. Když jako spíš západáce takový a říkám, nebo Hokage, ta vesnice. Každopádně mi přišel zvyše už i vlastně pásek, já jsem si říkal, už to musím vydat. Každopádně jak říkám, dost často jsem vnímal tam toho Obita. Pro mě je to zajímavá postava. A myslím, že si to můžeme zkusit. O čem jsem teď přemýšlel začátkem té instalace? Zdali bychom měli věnovat vlastně těm podstavám jeden díl a projít všechny? Nebo bychom se jim mohli věnovat třeba tři díly a pak i na další a pak se zase vracet a tohle to může být nekonečná série, že jo? Dokud vás to nepřestane bavit. Každopádně je to na vás. Pokud se vám tady to video bude líbit, tak samozřejmě můžete napsat a příštím díle zase bude Obito. Nebo bude něco jiného. Koukal jsem se ty DLCčka stojí stovku, takže koupit si GR a takovýho klidně i na Xbox mi nevadí. Takže ty DLCčka můžu nakoupit klidně všechny, dohromady to dá snad litra jenom, což mě jako nezabije. A jako jasný video, z videa nedostávám ani korunu, protože jsem neznámý youtuber, ale říkám, tady to jsou věci, co mě baví, natáčet mě baví a proto mě dát jako nějakou tu stovku, dvě vždycky do ty DLCčka mě až tak jako nebolí, protože to dělám pro zábavu. A už tady máme obě uče. Já jsem to totiž... Claim Givebox Edit. Givebox. Já jsem to právě bez vás nezačínal toho Obita. Takže si proto jdeme my, všichni společně, tak. No, nežer. Každopádně... Jelikož máme spoustu dílů, kde píšete, jako mám hrát postavu, tak to tentokrát už necháme. A já mám pro vás jinou otázku. A o tom aspoň uvidím vaši... Proto to říkám teď na začátku videa, aby jsem viděl vlastně, jak, jestli jste schopni vůbec dokoukat aspoň ty dvě minuty. Ne, děkuju za všechny, co píšete. Ne, toto nepíšete, doufám. Co píšete, jestli vám videa líbí. Každopádně napište, jaká je vaše oblíbená vesnice. Spočívá to v tom, že nemusíte napsat skrytou za každou cenu a můžete napsat i třeba hlavní, třeba oheň, voda nebo deštnou, pardon, nebo jakoby já už jsem se do toho zamotal, teď se řekl skrytou, nebo skrytou, listová, písečná, takový, jo, že není problém, jo. Já dneska mám listovou, ale do dalšího do streamování s kluky, protože oni budou mít taky listovou, tak bych chtěl písečnou. Já nevím, mně se prostě líbí ty přesýpací hodiny tam, no, mně to připadá jako přesýpací hodiny, jo, tak si tak quality scroll. To se taky někdy zase otevřem, na streamu jsme to minule otevírali. A uvidíme tentokrát to. Co toho je? Naruto outfit? Odkud se to bere? Že bych hrál zase nějaký ranked, jo? Co to je? Ale to jsou oblečení hlavních postav? Mladý Sasuke verze, co? Co to je za hadry? To se otevřelo jako z nějakého důvodu, nebo... Že to jsou kampaní temy? Aha. Jsem nevěděl. Asi nový update, asi to tady přidali, protože... Jak jsem vždycky bral? Obito Uchiha! Máme ho tady. Jdu si pro tebe, jo, tady taky hezká, a už je pryč. Jdeme si pro tebe, jinak, pro ty lidi, co se ptají v komentářích, hraju to na Xboxu, ale mám to i na počítači, takže s mým stavem crossplatform není pro mě těžký. Crossplatform to má být, každopádně o tom teď začalo být zase velký ticho, pokud máte nějaké informace, určitě tam vložte, jsem rád, když dáváte info do komentářů, že jsou tady různý slevy a takový, každopádně to můžete dát i na Discord, tady bude v popisku. Určitě je to super, že takhle navzájem prostě je komunikace mezi vámi lidmi i mezi mnou a váma. Snažím se o to, i když občas jsem nějak nezareagoval na zprávě, to se omlouvám.
Tak. Yes, konečně! Tak. Jo, tak. Nemá věc. A... to je asi vše. Takže dobře. Já osobně jsem se nekoukal na žádný videa, protože já se na Naruto Boruto nekoukám, chci se to nechat spíš... jako chci, aby jsem jakoby ten... ten pocit té novoty jako zažil s vámi. Co ale chci vyzkoušet, tak je můj trenér. Já bych ho asi nejlíp bychom ho mohli vyzkoušet, on je zase Hero Festival, aha. Asi nejlíp vyzkoušet na survivalu oproti 6 hráčům, nebo 3 a 3, že jo, 3. A já doufám, že to obě tam mám aktivovanýho. Akorát, že nemám. Nemám, já musím zahrát aspoň hru. Tak zahrám jednu rychlou. A tady tou hrou se aktivuju. Já nemám. Nebo jsem slepý, ale nemám. Dobře. Tak jo, tak já zahraju jednu hru a... pak už by měl být aktivovaný. A víte co? No, střihnem to. Dneska jde o oby, tak to střihnem. To je první fight, který já si fakt prostříhám. Dobrý, jdeme na to. Pane, jsem to zapomněl po měsíci. A Lepka přikáže jako s těm hápkama. Co nejlepší! První hru po měsíci! Ha! Ještě se mě všichni učit. A ještě se spelma, který ani neumím. No, nebo pak, že to bylo nepříjemný. No jako nesloužil. Tak kušina byla lepší, jo. Ale dejme tomu. Tak já bych teď teoreticky už mohl mít obyta, ne? Mně se líbí, tyba, ta hra trvala 9 minut. I s načítáním. Trošku podostříhám ty nejhorší a nejlepší věci. Ale tak jako první místo, hned jako první hru po měsíci jsem spokojený, jako jo. Když je vidět, že jsme asi hráli horší, no. Jinak bych asi dostal přes čudu. Už ho můžu vzít? Můžu hrát za obyta? Ne. Proč ne? 12 seconds later. Jo! Už! Už tam je, potřebujeme se tam aktivovat. Dobře, doufám, že to video má fakt 7 minut, protože už tam má 25. Jdem se ho naučit. Jdem si ukázat obyta. Proč jsem si vlastně já osobně vybral obyta jako takovou první postavu, kterou si projdem? Protože vzhledem k tomu, že jste si napsali, tak jsem říkal, hele jo, asi chcete. A mezi těma Orochimaru a takový jsem se koukal, tak mi Obito je hrozně jakoby, co se týče... co se týče podoby, tak mi hrozně připomíná právě jakoby Naruta. Jakoby v tom, že položí život za kamarády a přesně, je zamilovaný do členky té trojce toho svého týmu.
Jako prostě jsou tam nějaký ty menší podobnosti, jo. Takže jakoby mě hrozně v tomhle tom jakoby připomíná Naruta. Můžete napsat sami, jestli obě to vám taky připomíná něčím Naruta a jestli ho tak mě jako v čem. Jinak osobně asi nejvíc, co o Obitovi dozvíme ve válce ninjů, že jo. Ale zrovna ne nejlíp. Každopádně nehodlám tady nic vložně spoilovat. Ale určitě přiznám se mu, že jsem mu potom hodně fandil. Ale co nejvíc, tak jsem mu fandil, aby se aspoň trošku ještě viděl z Rin, což jako by potom je hrozně. Jsem ho málem vyhodil slzu, protože co si budem jako. Rin by určitě byla jako dospělosti hezká slečna, jako, takže jako. Opět to by jsem jenom fandil. To je fakt. Vůbec jsem ho nezáviděl. Tak. Dobrý. Takže jde na věc. Vůbec nevím, co bych mít za útoky, nějak jsem se na to nekoukal. Podle mě teď budete učit vy v komentářích mě. Protože mi budete vysvětlovat vůbec, co to je za útok, že ho vlastně měl a mi to vůbec nic neřekne. Vůbec nic. Na to dám krk. Ale Aronixovo, ne svůj v pohodě. Ach jo. Na to, že jsem měsíc nenatáčel, mohl jsem si vymyslet, to jsme nějaký dobrý fóry, tak jsem rád, že jsem ještě klesnul níž. A dobrý, už se načti. Na to já nemůžu bavit obecenstvo celou dobu, načti se už. Tak, co jste mi k obědu? Jo. Vy vlastně nemluvíte. A dobrý, už se to načetlo. Tak. A Tsunade má nějaký malý oči. Chápem se, ne? Aha. A Maďar proti nám. Já si chci vyzkoušet tuto. Přestám! Hej, co to je? Hej, co to je za dementa? Dej dolů! Dej dolů, kámo! Já jsem se ho přitáhnul! Au! Takže tam to je přitahování. Ne, to je právě přemístění. To by se dělo na jeho oko, že jo? Renegade, nebo jak se to čte? A tam to je nějaká bariéra. Aha, ale to je Gara. Gara je defenzivní postava, a tady to je Renchit? Ale to nějak nevyšlo. Já mám to káočko, pěkně. Oh, lala. Jaha! Hovno! Já mu vyruším mu ten útok. Nebude obě to defenzivní? Já se pak kouknu. Aha. Já potřebuji ultinu, já chci jistit ultinu. Já ho hitnu. Ne. Dobrý, takže tam tomu jakoby vyruším, normálně přitáhnu ten útok, že jo. Zežehnu, teda tak jsem to pochopil. A tady je bariéra, která ubírá na nějakou určitou dobu, což jako je logický, dobrý, a to potřebuji ultinu. No, to. Chyba, to je pičus. Já už je fakt nebavíš. Hej, a tak co jsi za dementa? To je jaký pitomec. Jo.
Hej, ale já mačkám spely! Já mačkám spely! Hele, tohle to mačkám! Já to nechápu! On udělá 10 útoků, to se mi ještě nikdy nepovedlo, jako. A to říkám každý video, to je to nejhorší! Jak to oni dávají? Hele, vy co to fakt hrajete často, můžete mi jako vysvětlit, jak to dávat, ať se to naučím, protože to jako je vážně jako řacha, no. Můžu už si spustit ten spell! On to vyrušil. Proč do nocu nade najednou? Okay, hit. Ty vole, on jde vždycky, ten opito jde vždycky do toho nejdalšího. Do toho, co je nejdalšího, do toho, co je nejdal. Hej, můžeš už spustit ten štít! On hodinu se zvedá, viděli jste to? Co to je? Proč se zvedal hodinu? On tam ještě se kroutil, tyjo. To se mi už žádný postav ještě nestalo. A jsem to jako třetí, ale co to je? Jako dobře, ty dva spele vím. Jsi prosvětek a jdeme na útlinu. Tak jdeme na to. Co udělá útlina? Ne! Jak jsem asi mohl vyzkoušet útlinu? Jsem třetí, no. Tak ještě jednou. Dobrý. Já si přešlu možná ten druhý spell. A čekaně Bčko, jsem se to zasloužil. A mám KOčka nějaký. Dobrý. Jako, co se mi hrozně bylo nepříjemný, tak jakoby zvedání jakoby ze země, protože on jako hodinu čekal, zvedal se jako. Já jsem nemohl jako útočit nic a jakoby ostatní se jako seberou a když jako ta postava 3x4x hitne, tak najednou prostě dokážu sestat kouzlo, protože najednou tam je nějaká ta prodleva, to aby to nedokázal, nebo nedokázal jsem to s ním já, takže to bude jiný herní styl, ale co jsem pochopil, tak on asi bude obito defender. Já se kouknu, on tam má ten znak, ale já jsem se nekoukal, ale byl modrý, myslím. Nemá to. Jo, je to Defender. Takže Giara, Gara a opět to by mohlo být takový tři dobrý Defendři. I když teda pro mě nejlepší asi Gara, ale místo toho deště bych právě zkusil tady ten štít, to by mohlo být sakra krutý. Třeba takhle, na vlajky by tady ty dvě sestavy, jakoby to spojení obytova toho ohnivýho štítu a Garovo písečný vlastně oblouk, bylo jako docela dobrý kombo na to, když budu prostě bránit vlajku a ostatní můžu jí hrát, protože docela to má i jakoby kratší cooldown. To jako to by nemuselo být špatné. Nechci zkusit obětovou ultinu, to prostě jako cenu. Dobře, dneska jsme se jako seznámili s obětem jako takovým. Příště už zkusíme využít kombo jeho vlastně spellů a dokázat jako, že se s ním dá hrát docela v pohodě. A jako je fakt takový, že chceme jako po Defendrovi, aby šel a etekoval, ale tak jako o tom ten survive je, že jo, taky musíme přežít. Co? A je pravda, že jsem 4x to schytal, jo, zatímco jsem dal jen 2 killy, takže jako Defender jsem jako pohořel, takže uvidíme znovu, jak mi to vyjde. Zase budem čekat hodinu, ale doma to jako načte se to jo, ale pak jako k konci to trvá hodinu, než se to jako, než to dojede, takže asi tak. Třeba mě to překvapí, co já vím. Nebo ne.
Tak jestli má někdo toustovač, tak je to jasný. Nebo může mít také horší připojení, to je taky pravda. Nemusí to být jenom počítačem. Jsem blbej? To není cross-platform, co to tady plácá? Zpovědíte, jak vnímám to, co říkám. Je, teď jsem chtěl říct to sebe na hodinu. Mitači jako Itachi. Rasengan ti nevyšel, kámo. Oho, on má nějaký... Jo. Tak je dobrý. Dobrý, jsem povrál, jsem... Furt se držím. A. No, nedostanu. Jo, kaučko! Je to není úplně špatný spell tohle. Já to přežil. A opatrně. Tak to je můj shield. Další kaučko. Aha. Ty? Jak to děje? Když jsem to pustila? Hej, ale když jsem ten shield pustil, jak to, že on do mě mohl hitovat? Ale jako je fakt, že pak už jsem asi se to použilo, asi to má nějaký. Asi když se to někoho dotkne, Bůh ví. Zase, zvedá se hodinu, vole. Tě vidím. Ty už to neuděl. Co děláš? Hej, ale! A já jsem zase nedal ani hit, jo. Já jsem zaútočil a oni se řezali mě, jako. Tak já nechápu, aspoň ten hit úvodní dát jako by se měl, a nevím, asi ne. Aha. Jo, ona je vlastně healer. Takhle, nebo support. Já nevím, jak se tady bere. Čau, kaučko. Ale Sakura to neumí tady, teď jsem si spíš jako vzal ten free kill, no. Ale to je dobrá bariéra, jako. Ty vole, ne, já jsem nechtěl do prvního. Já mám možná taky pomalou zbraně, jako to je dost možný. Aha. Tref ho, jednou ho tref. Dobrý.
Ty vole. Ty kráso. Ty kráso, tak ten útok. Jako to do fightu, jako do PvPčka. Potom, když budeme hrát nějaký ty ranky, tak to bude hodně nebezpečný útok. A to nejenom, když budeme jako bránit vlajku. On mi to někdo přerušil. Ty vole, dobře. Ale já nemůžu... A já teď už můžu! Teď už můžu použít klona! Tak ho použij! Aha, on se použil, zajímavý. Skončil jsem hůř než předtím. Jako je fakt, že podle mě jako on je jako takový pomalej ten obyto, no. Jako fakt prostě pravý defender, no. To my jsme toho vyrušili navzájem, koukám. Ne, Sakuru, ne, on jinak vyhraje. To je to, co jsem říkal. To je to, co jsem říkal, no, jinak vyhraje. Ale jo, dobrý. Už jsem aspoň vyzkoušel tu ultinu, to je to hlavní. Dobře, že jsem se naučil ty komba, to jinak jde, tyjo. Jinak jsem hrozně špatný. Ale Ačko, minul jsem já Bčko. Dobroš. 43 minut, pro vás je to tak asi 20, ale vzhledem k tomu, že mám stream, tak to přeruším. Přes noc to zkusím vystříhat, no a 10. by to mohlo být. Někdy k ránu už, ať když máte prázdniny. Takže paní, dneska jsme se obyta teda vyloženě moc neukázali. Takže se ukážem ještě jedno video. Ale můžete napsat, jestli byste chtěli další díl už toho obyta ještě jednou. A nebo jestli bychom se ukázali, protože to je nový DLCčko Nagata. A pak se vrátí k obytovi a tady ty dva nějak střídali, nebo spíš se ukázali, protože to je nový DLCčko, že jo. Takže páně, to je asi ode mě všechno. Já doufám, že se vám teda video po takový dlouhý líbilo, doufám, že se k tomu zase teď ale vrátím, protože už mám domluvený ty streamy, bych rád už to zase natáčel častěji, doufám, že se fakt už tomu dostanu. Každopádně, budu, k obytovi se ještě vrátíme, nemyslím si, že by to bylo dobrý jako takhle si dát dva zápasy a končit s tím, obyta si projdeme pořádně, tady se mějte krásně, krásný zbytek dne nebo večera, podle toho, že se tady vidíváte a mějte se krásně, takže u dalšího videa nebo zase někde jinde, ahoj.